Nám říká, že ne. Ale to tok. Dáváš náskok, jo? Nebo ty špatně. Stačí, když mu to nahraješ, navrch. On se míne. Tak, tak nějak. Ani. No tak půl metra za. Ne. Ježiš. 0-4. 5-0. Ale 6-0. Jejdejdejdejde. To se dá otočit. Jedna šest. Dva, šest. No, už je to tu. Já super, ty no. Sedm, dva. Žebí. Ty vole, tři sedm, ty. Že by, nervy. Na obou stranách, ale. Ale je to vyrovnaný. Co to? Ježí, taký mazačky. Proti mě měl dva, taky nedal.